Čau, čau. Peroune, čau, čau. Zdravím tě. Ale taky dneska sice trochu mimo plán, ale bohužel změnily se mi plány trochu víkendový, takže to musím odjet teďko takhle, abych všechno stíhal. A chtěl jsem si to zase trošku natrénovat dneska, zkusit si nějaký ještě jakoby rozpis upravit a tak, ale bohužel zase trošku změna, takže to pojedu zase klasicky bez tréninku na první dobrou. Aspoň bude třeba nějaká zábava. Tak staré, čau čau. Viděl jsem, jak tam to máslaři zase jezdí jak šílený. Těma se já určitě honit nebudu. Já si plány nestíhám koukat a balit cigára u toho. No jo, no je to těžký, no. Je to těžký. A takový je život prostě, no. No teď nevím. Mluvím, nekoukám na to. Nevím, jestli jsem to už nepřejel. A nepřejel, dobrý. Pak máme ten náš rare od pana Valčíka. Jo, tohle je šnek, to ne. Už mám za sebou úspěšně. Tak a tady. Tady máme rally rare sprint. Tak doufujeme, že někam dojdu. Já se nejvíc bojím tady těch polských RZ v tím lze, jako jo. Tam buď pojedu hrozně jako podělaný a strašně moc to zkazím, anebo to prostě zkusím napálit a hold to bude s rizikem, no. Ale uvidíme. S námi jde, dobrý. A to bude všechno v pohodě a můžeme se do toho pustit. A jsem něco odkoukal od standy včera. Zase kladně hned ta první, kde jsem netrefil zatáčku a kroužil tam nějaký idiot. Jo jo, to hele, Ceroune, tam jsem taky byl. Když jsem to jel poprvé, tuhle tu trať. Jsem tady kroužil jak blázen a pokroužil jsem tady asi 10 km, než mi došlo, že jako už to trvá nějak jako dlouho. Takže vím přesně, co se ti stalo, jo. Doufám, že se mi to teda teď nestane, jo. Snad vím, kam mám jet. 3, 2, 1, jeď. Drž se vlevo, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne do. Levá 6, rozšíří, 100. Pravá 6, brzda. Levá 3, dlouhá, do kola, utáhne do. Pravá 3, řízni. Do, krátká, levá 3, neřeš, rozšíří, 100, drž se vpravo, vlásenkou, levá 3, neřeš, na šotolinu, do, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 180, levá 3, rozšíří, 70, levá 3, dlouhá, levá 3, utáhne, drž se uvnitř, 60, pravá 4, dlouhá, utáhne do, levá 6, 120. Ostrá brzda, drž se vlevo, levá 2, dlouhá, do kola, na šotolinu, rozšíří. Na asfalt, 80. Drž se vpravo, vlásenkou, levá 3, neřeš, na šotolinu, do, pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 60. Levá 3, dlouhá. Levá 3, utáhne, 50. Drž se uvnitř. Pravá 4, dlouhá, utáhne, do. Levá 6, 120, drž se vlevo.
ostrá brzda, levá 2, dlouhá, dokola, na šotolinu, rozšíří, na asfalt, 120. Drž se vpravo, vlásenkou, levá 3, nezeš, na šotolinu, do pravá 3, rozšíří, na asfalt, 160. Levá 3, rozšíří, 70. Levá 3, dlouhá, levá 3, utáhne. Cíl. Tak začátek dobrý. Drž se vlevo. Nikdy jsem nezabloudil. Ostrá brzda, levá 2, dlouhá, dokola, na šotolinu, rozšíří, na asfalt. Chce mi přebrat stárem, výborně. Ten to tady taky vyklopil, ne? Někde. Nejlepší byl Marcel. To tam hodil krásně na boudu rovnou. No, 18. místo, ale tady ještě. Tady o nic nejde, hele, tady je to ještě úplně jedno. Jsem si prověřil s ručkou, aha. Takže to byla taková jako jenom zase exibiční jízda. No, gestel, no, to je... Bude těžký. Tak někdo ty diváky musí počešit, že jo, taky. Nějaký alieni, co tam jezdějí na setinky, to nikoho nezajímá. Nějaká čistá jízda, že jo. Divák chce vidět show. 3, 2, 1, jeď. Odboč, do pravá 1, do levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízni, jeď plnej, 250. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, vypust, 70. Krátká, pravá 3, vynáší, 80. Vlásenkou, levá 3, do pravá 4, 100. Ostrá brzda, do pravá 3, utáhne, 70. Levá 5, 60. Krátká, levá 4, 50, prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, do pravá 1, 120. Odboč, do levá 1, neřeš, rozšíří, 80. Vlásenkou, pravá 4, levá 4, 200. Ostrá brzda, do pravá 1, utáhne, levá 3. Pravá 5, 80. Odboč, do levá 1, řízni, venku pozor. Odboč, do pravá 1, 120. Odboč, do levá 1, venku pozor, 250. Teď si dej hodně bacha, kope, do pravá 3, vynáší, pravá 4, utáhne, levá 3, 80. Ostrá brzda, do pravá 2, pravá 4, 150. Krátká, levá 4, řízni, 80, krátká, levá 4, 70, ostrá brzda, odboč, do pravá 1, řízni, pravá 6, krátká, levá 4, 100, klikaté, 50, prodej, levá 2, do krátká, pravá 3, neřeš, 70, odboč, do levá 1, venku pozor, 80, levá 6, do pravá 6, 80, klikaté, pravá 3, vynáší, do krátká, levá 3, 140, ostrá brzda, do odboč, do levá 1, 180. Opatrně, do pravá 3, utáhne, klikaté, levá 3, krátká, pravá 3, 140.
kope do levá 3, drž se vlevo, vynáší 300. Levá 2 plus rozšíří, vynáší 200. Ostrá brzda do vidlička levá, do levá 3, uvnitř pozor. Klikaté 140. Levá 5, 50, pravá 5, 300. Ostrá brzda do pravá 3, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, zpomal, 60. Ostrá brzda, odboč do pravá 1, rozšíří, 200. Levá 4, dlouhá, jeď plnej, 60, pravá 5, 120, levá 6, 250. Ostrá brzda, do, odboč, do, pravá 1, 200. Pravá 6. Cíl. Tak jsem v té druhé půlce trošku ztratil teda, ale pak jsem se trošku nabral. Tak to je 25 lidí, 16, no, takový můj standard bych řekl. Tak, Valvestino. Nějaký serpentínky tam, koukám. No, ale pak nás čekají ty horší herzety. Ty polský hnusný. Nebo hnusný, oni jsou pěkný, ale jsou v mlze, takže budou nebezpeční. Ta druhá část je peklo zlo, tři, tak uvidíme, dva, jedna, jaký tam bude peklo. Jeď. Levá 4, utáhne 2, pravá 4. Pravá 1, utáhne opatrně, do, klikaté. Pravá 3, levá 3. Levá 6. Ostrá brzda, pravá 2, levá 3. Klikaté. Levá 4, do, klikaté, levá 3, drž se vpravo. Pravá 3, levá 3. Pravá 4, levá 4. Drž se uprostřed, do, levá 3, dlouhá, dokola. Pravá 4. Pravá 2, utáhne. Levá 3. Pravá 4. Kope. Levá 2. Pravá 3. Mě vyneslo trošku. Opatrně. Pravá 3. Drž se uprostřed. Levá 3. Dlouhá. Otevírá. Pravý vracák. Levá 3. Dlouhá. Kope, pravá 5, levá 5, klikaté, do, pravá 4, levá 5, opatrně, pravá 2, utáhne, levá 3, pravá 1, levá 2, utáhne,
pravý vracák, kope, levá 3, neřeš, pravá 2, levá 3, pravá 2, utáhne, levá 3, levá 3, řízí, pravá 5, levá 5, pravá 2, teď si dej hodně bacha. Cože? To může ta kráva tady. Levá 5, pravá 3, přes horizont, levá 3, pravá 2, utáhne, levá 4. Vaříme, vaříme. Levá 2, levá 3, uvnitř pozor, drž se vpravo. Pravá 1. Žil jsem to tady, ale. Škoda, že jsem to rozbil o pár metrů dřív. Pravý vracák, levá 4. Levá 1. Pravá 4, vynáší. Opatrně, do pravá 3, ostrá brzda, do levý vracák. Pravý vracák. Levá 5. Prodej, do pravá 3, vynáší. Opatrně, do přes horizont, levý vracák. Levá 2. Pravá 6, velké hrboli. Pravá 4, do klikaté, levá 4. Pravá 5. Pravá 2, levá 4, dlouhá. Pravá 3, levá 3, pravá 4. Levá 2, utáhne, pravá 2. Levá 3. Pravá 3. Klikaté. Opatrně, do, přes horizont, drž se uprostřed, levá 4, zúží, ostrá brzda, pravý vracák, drž se vlevo, levá 3. Tohle je teda pěkně hnusný. Za cílem, dobrý. Valda, čus čus, hele, zatím, SR-ko zatím žádný, no, ale jak jsi viděl, tak už jsem to stačil tady. Tak už jsem to stačil tady uvařit. Ale dobrý, jedu dál. Jsem se zase nevešel tam, no. Jsem neodhadnul šířku auta. No, naštěstí máme teďko dlouhý servis, takže na pohodu. Jsem ani tolik neztratil, dejme tomu. No, teď budou ty horší věci. Jo, teď tady mám ještě vetko, jo, dobrý. No za to bude stejně tak, jak kdyby tam pršelo, ne? Jo, ten retarder vím, ten jsem si poskoušel v těch M1čkách. Suchý, jo, to je super. Jsem to dal přesně naopak. Nevadí. Jiná strategie, jo?
Ok, čau, čau. Díky moc, budu se snažit, ale... Teď tam byly to, teď tam byla vet ta... ta RZ. Tak tam budu klouzat jak blázen. Nic, hele, už jsem to dal, nebudu tady spekulovat, prostě jednou jsem to tam dal, tak se s tím poperu. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, 60, ostrá brzda, do pravý vracák, utáhne, levý vracák, 50, pravá 5, 250. Levá 5. Pravá 5. Ostrá brzda. Bez gripu. Utáhne. Levý vracák. 40. Ne, tam... Tam je divák? No co tam je? Krátká. Pravá mírná. 100. Klikaté, pravá 3, levá 3, neřeš, 50. Pravá mírná, dlouhá, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, 120. Ostrá brzda, utáhne, pravý vracák, 30. Krátká, levá 6, 200. Levá 4, neřeš. Pravá 5, dlouhá, 160. Ostrá brzda, uklouzaná, utáhne, pravý vracák. Levá 3, 50. Levá 5, 60. Pravá 5, dlouhá, opatrně, utáhne, bacha, uklouzaná. Levá 4, dlouhá, utáhne, 40, drž se uvnitř. Levá 2, vynáší, 50, pravá 5, 100, levá 5, 70, pravá 3, vynáší, 60, pravá 6, dlouhá, 100, levá 5, neřeš, dlouhá, levá 5, 80, bacha, ostrá brzda, drž se vpravo, retarder zprava, 200. Aspoň ten Feroun je tam za mnou. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá 5, dlouhá, vypust, 80. Pravá 4, neřeš, 100. Levá 4, dlouhá, neřeš, vynáší, 120. Levá 5, dlouhá, 140. Ostrá brzda, retarder zprava, 120. Levá 5, 50. Pravá 5, neřeš, levá mírná, 300. Ostrá brzda, utáhne, pravý vracák, 80. Levá 4, 100. Pravá 3, neřeš, vynáší, 100. Ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 30. Levá 4, 60. Krátká, pravá 5, 80. Klikaté, levá 5, opatrně, pravá 4, dlouhá, utáhne, 250. Pravá 5, 60, levá 5, 40, krátká, pravá 6, ostrá brzda, levá 2, dlouhá, 30, levá 3. Utáhne, pravý vracák, neřeš. Levá 1, 50. Pravá 3, 80. Pozdě, pravá 2, 70.
Levá 2, neřeš, 80. Levá 2, neřeš, zúží, 60. Utáhne pravý vracák, do, utáhne levý vracák, 50. Krátká, pravá 5, neřeš, 60, pravá 3, vynáší, 120. Krátká, levá mírná, 160. Pravá mírná, dlouhá, 140. Ostrá brzda, pravá 3, 50. Levá 3, dlouhá, vynáší, neřeš, utáhne, 100. Pravá 3, ostrá brzda, utáhne, levý vracák, do cíle. Cíl. Jej, krásný předposlední místo. No, ale trefený divák, no. Nebo nevím, co to tam vůbec, nevím, jestli tam byl vůbec divák, nebo co jsem tam trefil, ale... Bohužel. Já jsem si myslel, že to tam tak jako, jak jsem tam klouzal, že tam jako jen tak jako vykloužu. A bude to v pohodě a ono tam byl asi divák, no. No, každopádně blbě zvolená strategie na gumy, ale... Já jsem to nechtěl už jako to, dávat to zpátky, jako že to kvitnu a budu to tady měnit, prostě jednou jsem to tam nastavil, tak to tak je. Hozná na Geštelu budu muset podat životní výkon. Tohle už je tam s tou mlhou nebo ne? Jo, je. Je to dobrý, jsem před Feronem, takže... Ještě se držím. 3, 2, 1, jeď, 60, levá 5, 120, levá 4, neřeš, 100. Tohle bude peklo. Pravá 4, vynáší, do, pravá 6, utáhne, 140. Levá mírná, utáhne, 50. Pravá 5, 100. Pravá 6, drž se vpravo, levá 5, neřeš, 140. Levá mírná, 200. Levá mírná, 70. Pravá 6, přes horizont, 50. Levá 4, neřeš, 60, pravá 5, utáhne, vynáší, 60. No ty krásu. Tam prostě musí stát, ale no, objeví se tam postava v noze. Utáhne, neřeš, dlouhá, 60. To bylo jak z nějakého hororu. Ostrá brzda, levý vracák, 50. Levá mírná, 60. Pravá 1, neřeš, dlouhá, 70. Levá 2, utáhne, pravá mírná, 40. Levá 6, 50. Pravá 3, neřeš, zúží, vynáší. Levá 1, neřeš, poloviční, 80. Pravá mírná, 50. Levá 6, 50. Pravá 6, neřeš, dlouhá, 50. Levá 4, neřeš, ostrá brzda. Do, pravá 2, utáhne, neřeš, 100. Pravá 4, neřeš, 40. Levá mírná, 70. Ostrá brzda, levý vracák, 100. Pravá 1, neřeš, 30, levá 4, dlouhá, 40. Pravá 1, neřeš, dlouhá, pravá 6, 50. Levá 6, 40.
profil dolů, ostrá brzda, levý vracák, zúží, pravá 3, 40, pravá 5, klikaté, 40, levá 4, neřeš, 40, pravá 3, zúží, 60, levá 2, neřeš, pravá 3, zúží, vynáší, 160, levá 3, utáhne, neřeš, do, pravá 5, levá 6, dlouhá, 30, pravá 4, 180, levá 2, utáhne, neřeš, 120, pravá mírná, 100, most, prodej, pravá 4, vynáší, 350, ostrá brzda, pravý vracák, neřeš, 40, levá 5, 80, ostrá brzda, levý vracák, 120, pravá 3, neřeš, vynáší, 60. Klikaté, pravá 3, do, most, levá 2, utáhne, neřeš, do, pravý vracák, neřeš, 30. Levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, neřeš, 40, levá 3, utáhne, neřeš, zúží, pravá 2, 70. Levá mírná, 100. Levá mírná, do, pravá mírná, 50, levá 6, 120. Teď si dej hodně bacha, levá 4, 70. Levá 3, 50. Levá 5, 60. Pravá 3, neřeš, vynáší. Cíl, dáme to ještě jednou. No, tak tohleto. Tohleto teda jako hrozný peklo, jako v tomhletom počasí, v té mlze a ještě s těma mokrýma pneumatikama nic moc. Já to budu jezdit vrtulníkem. No, uvidíme, no. Vrtulník R4. Vetky velký špatný, ano. Když já mám to, já mám furt takový komplex z toho baranu, nebo co to bylo, nebo opičky to. Ne, jak to bylo? Taková ta RZ, jak jsem tam klouzal, jak jsem si vzal ty sliky prostě na tom sněhu a od té doby prostě vždycky, jak vidím třeba vét nebo něco, tak tam dávám to nejhorší prostě, co to může být. I když jedu prostě třeba 3 na suchu a 1 na vetku, protože se bojím, že prostě pak na té jedné špatný budu prostě fakt hodně špatný. Teď mě musíš porazit, když máš vét. Opravdu? Myslíš? Blanare, ano, ano. Děkuju. Já se nemohl vzpomenout na ten správný název. No, let's go. Tři, dva, jedna, jeď. Odboč, do, pravá jedna, do, levá 4, 200. Krátká, pravá 4, řízni, jeď plnej, 250. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, vypušť, 70. Krátká, pravá 3, vynáší, 80.
Vlásenkou, levá 3, do, pravá 4, 100. Ostrá brzda, do, pravá 3, utáhne 70. Levá 5, 60. Krátká, levá 4, 50. Prodej, hrboli, pravá 3, 120. Odboč, do, pravá 1, 120. Odboč, do, levá 1, neřeš, rozšíří, 80. Vlásenkou, pravá 4, levá 4, 200. Ostrá brzda, do, pravá 1, utáhne, levá 3. Pravá 5, 80. Odboč, do, levá 1, řízni, venku pozor. Odboč, do, pravá 1, 120. Ne. Odboč, do, levá 1, venku pozor, 250. Ale pozdě, já jsem idiot, ale. Odboč, do, levá 1, venku pozor, 250. Teď si dej hodně bacha, kope, do, pravá 3, vynáší, pravá 4, utáhne, levá 3, 80. Ostrá brzda, do, pravá 2, pravá 4, 150. Krátká, levá 4, řízni, 80, krátká, levá 4, 70. Ostrá brzda, odboč, do, pravá 1, řízni, pravá 6, krátká, ani levá 4, jako moc 100. Nefungujou. Jsem tam brzdil, co to jsem vyjel z té předchozí zatáčky, už jsem brzdil. Stejně jsem tam sklouzl jak blázen. Odboč, do, levá 1, venku pozor, 80. Levá 6, do, pravá 6, 80, klikaté, pravá 3, vynáší, do, krátká, levá 3, 140. Ostrá brzda, do, odboč, do, levá 1, 180. Opatrně, do, pravá 3, utáhne, klikaté, levá 3, krátká, pravá 3, 140. Kope, do, levá 3, drž se vlevo, vynáší, 300. Levá 2, plus, rozšíří, vynáší, 200. Tam je. Ostrá brzda, do, vidlička levá, do, levá 3, uvnitř pozor, klikaté, 140, levá 5, 50, pravá 5, 300. Ostrá brzda, do, pravá 3, utáhne, venku pozor, 200. Krátká, levá 4, krátká, pravá 4, zpomal, 60, ostrá brzda, odboč, do, pravá 1, rozšíří, 200. Levá 4, dlouhá, jeď plnej, 60, pravá 5, 120, levá 6, 250. Ostrá brzda, do, odboč, do, pravá 1, 200. Pravá 6. Za cílem, dobrý. No, tak tohle si snad ani nezaslouží komentář. Devetky úplně k ničemu. Myslím, že bych tady jel úplně stejně na těch suchých, jak na těch mokrých.
Bez SR a to je cíl, no, to už není cíl, já už se potřebuji posunout někam vejš, nejenom dojet bez SR. Čas prostě posunout se někam vejš. Ale zase prostě zbytečný chyby prostě dělám. Ale teda vetky úplně k ničemu v podstatě, no. Tři, dva, jedna, jeď. Levá čtyři, utáhne dva, pravá čtyři. Pravá jedna, utáhne, opatrně, jo, klikaté. Pravá tři, levá tři. Ještě, já už jsem to nechtěl toho vracet, prostě už jsem to tam jednou dal a... Já jsem si to pak přečetl, až když už jsem byl v té RZ-tě a už jsem tam nechtěl vracet zpátky. Přijde mi to takový prostě už blbý, jakože vrátím se z menu zpátky, když mi někdo jakoby to napíše do chatu. Levá čtyři, jo, klikaté. Prostě jsem to tak jako vyhodnotil. Vyhodnotil jsem to špatně, tak si to prostě vyžeru. Pravá čtyři. Levá čtyři. Příště se z toho možná poučím. Levá tři, dlouhá, možná ne. Pravá čtyři. Pravá dva, utáhne, levá tři. Pravá čtyři, kope, levá dva. Pravá tři. Levá pět. Opatrně, pravá tři, drž se uprostřed, levá tři, dlouhá, otevírá. Pravý vracák, levá tři, dlouhá. Kope, pravá pět, levá pět, klikaté, jo, pravá čtyři, levá pět, opatrně, pravá dva, utáhne, levá tři, pravá jedna, levá dva, utáhne, pravý vracák, kope, levá tři, neřeš, pravá dva. Levá tři. Pravá dva. Utáhne. Levá tři. Levá tři. Řízni. Pravá pět. Levá pět. Pravá dva. Teď si dej hodně bacha. Levá pět, pravá tři, přes horizont, levá tři, pravá dva, utáhne, levá čtyři. No, pěkně. Levá dva, levá tři, uvnitř pozor, drž se vpravo. Pravá jedna. Pravý vracák, levá čtyři. Levá jedna. Pravá čtyři, vynáší. Opatrně, do, pravá tři, ostrá brzda, do, levý vracák. Pravý vracák. Levá pět. Prodej, do, pravá tři, vynáší. Opatrně, do, přes horizont, levý vracák. Levá dva. Pravá šest, velké hrboly. Pravá čtyři, do, klikaté, levá čtyři.
Pravá 5. Pravá 2. Levá 4. Dlouhá. Pravá 3. Levá 3. Pravá 4. Levá 2. Utáhne. Pravá 2. Levá 3. Pravá 3. Klikaté. Opatrně, jo, přes horizont, drž se uprostřed, levá 4, zúží, ostrá brzda, pravý vracák, drž se vlevo, levá 3. Za cílem, dobrý. No, dobrý moc ne, ale za cílem, jo. Středopolaři začíná jezdit taky pěkný tempo, no, to je pravda. Zase odsouvám krásně, krásně dolů, hele. Ale nevadí. Tak budu poslední třeba, no, ale důležitý je, že jedu. Yeah. Takže teďko třetí lék. Budu muset ale odskočit, protože mě nějak ten předchozí vyčerpal moji kapacitu mýho močového měchýře, takže dejte mi minutku. Je. Dobrá. Tak jsem odlehčenej. Teď to bude určitě o něčem úplně jiným. A co nás čeká teď? Teď tady máme zase vetku na začátku. Jachoši, čau čau, hele no. Špatná taktika zvolená na začátku, no. Jsem to prokoučoval vyloženě. No a teď co, teď tady mám zase jeden vet a tři dry, jo, tak mám riskovat tady na tom, na těch drykách, no zkusíme to, no, zkusíme opačnou taktiku než předtím. Teď mi Volda napíše, už se mi to načítá, Volda mi napíše, jej mokrý. Jo, tady ta mnoha zase. Jedna, jeď. Pravá
pravá 5, 60. Ostrá brzda do pravý vracák, utáhne. No to bude hezký. Utáhne levý vracák, 50. Pravá 5, 250. Levá 5. Pravá 5, ostrá brzda, bez gripu, utáhne levý vracák, 40. Krátká, pravá mírná, 100. Klikaté, pravá 3, levá 3, neřeš, 50. Pravá mírná, dlouhá, 70. Levá 6, dlouhá, utáhne, 120. Ostrá brzda, utáhne, pravý vracák, 30. Krátká, levá 6, 200. Levá 4, neřeš. Pravá 5, dlouhá, 160. Ostrá brzda, uklouzaná, utáhne pravý vracák. Levá 3, 50. Levá 5, 60. Pravá 5, dlouhá, opatrně, utáhne, bacha, uklouzaná. Levá 4, dlouhá, utáhne, 40, drž se uvnitř. Levá 2, vynáší, 50. Pravá 5, 100. Levá 5, 70. Pravá 3, vynáší, 60. Pravá 6, dlouhá, 100. Levá 5, neřeš, dlouhá. Levá 5, 80, bacha, ostrá brzda, drž se vpravo, retarder zprava, 200. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá 5, dlouhá, vypust, 80. Pravá 4, neřeš, 100. Levá 4, dlouhá, neřeš, vynáší, 120. Levá 5, dlouhá, 140. Ostrá brzda, retarder zprava, 120. Levá 5, 50. Pravá 5, neřeš. Levá mírná, 300. Ostrá brzda, utáhne pravý vracák, 80. Levá 4, 100. Pravá 3, neřeš, vynáší, 100. Ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 30. Levá 4, 60. Krátká, pravá 5, 80. Klikaté, levá 5, opatrně, pravá 4, dlouhá, utáhne, 250. Pravá 5, 60, levá 5, 40, krátká, pravá 6, ostrá brzda, levá 2, dlouhá, 30, levá 3, utáhne pravý vracák, neřeš, levá 1, 50, pravá 3, 80, pozdě, pravá 2, 70, levá 2, neřeš, 80. Levá 2, neřeš, zúží, 60. Utáhne pravý vracák, do, utáhne levý vracák, 50.
jsem pogumoval Klády. Krátká, pravá 5, nezeš, 60, pravá 3, vynáší, 120. Krátká, levá mírná, 160. Pravá mírná, dlouhá, 140. Ostrá brzda, pravá 3, 50. Levá 3, dlouhá, vynáší, nezeš, utáhne, 100. Pravá 3, ostrá brzda, utáhne, levý vracák, do cíle. Cíl. Oh. Protože tohle je hrozně náročný jako na to, na tu pozornost jako vůbec sledovat, jo. To člověka hrozně vyčerpá tady v té mlze. No jako když jedeš doopravdy, taky ti to v mlze vyčerpá prostě, no. Ale dobrý, jako myslím si, že jako v rámci možností celkem dobře zvládnutý. 10. z 18. No. Tím to ani nehne, mě takováhle ostrá brzda hodí minimálně do smyku, tak asi možná to, možná máme jiný setup, no. To karedo, dvakrát to karedo bude a mezi tím jedno Polsko, OK. Tak tady už aspoň snad něco uvidím, na rozdíl od té předchozí. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, stop. Levá 6, dlouhá. Levá 5, zúží, vynáší. Brzda do pravá 3, hodně utáhne. Levá 6, dlouhá. Levá 4, rozšíří, drž se uprostřed. Levá mírná, 60. Ostrá brzda, do pravá 4, utáhne. Levá 6, zúží, 60. Opatrně, retarder zleva, levá 3, 50. Opatrně, do odboč, vidlička levá, zúží, ostrá brzda, do skok, kope, do pravý vracák. Co je? Pravá mírná, 50, ostrá brzda, levý vracák, pravá 3, neřeš. Levá 4. Ostrá brzda, do levá 1, pravá 2, levá mírná, pravá 4, zúží, levá 3, zúží, ostrá brzda, do pravý vracák, klikaté, pravá 2, zúží, levá 3, neřeš, levá 4, ostrá brzda, do levý vracák, pravá 2, neřeš. Levá 4, zúží, pravá 4, levá 4, pravá 3, zúží, pravá 2, hodně utáhne, levá 4, rozšíří, 60. Brzda, do pravá 3, rozšíří, levá 5, dlouhá,
Levá 5, utáhne, ostrá brzda. Pravá 2, zúží, vynáší. Bacha, bacha, do, levý vracák, dlouhá. Pravá 3, utáhne, pravá mírná, dlouhá. Opatrně, pravá 2, rozšíří, teď si dej hodně bacha. Do, levá 1, zúží. Pravá 1, rozšíří. Pravá 5, řízni, 80. Ostrá brzda, do, levý vracák. Pravá 5, rozšíří, levá 6, rozšíří, pravá 4, zúží, prodej, levá 6, dlouhá, 120. Pravá 6, rozšíří, ostrá brzda, do, pravý vracák, kope, levá 5. Opatrně, levý vracák. Levá mírná, pravá 5, zúží, klikaté, do, levá 4, vynáší, pravá 5, rozšíří, 50, levá 6, zúží, ostrá brzda, pravý vracák, kope, 70, zpomal, do, levá 2, zúží, do, pravá 2, neřeš, 40, přes horizont, pravá 5, levá 6, pravá mírná. Přes horizont, levá 6, dlouhá, 80. Pravá 4, zúží, drž se uprostřed, levá 4, rozšíří, pravá 4, zúží, levá 5, 80. Levá 4, vynáší, pravá 3, zúží, do, skok, pravá 6, 70. Opatrně, kope, do, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 4, zúží, levá 5, dlouhá, 70, ostrá brzda, levá 2. Pravá 2. Pravá 5, zúží, pravá 5, klikaté, pravá 3, levá 3, hodně utáhne, levá 6. Pravá 6, ostrá brzda. Vidlička levá, zúží, do, pravá 3, levá 5. Levá 5, pravá 5, zúží, přes horizont. Za cílem, dobrý. Tak mi to ani neukazuje mezičasy, ani nevím, jak na tom jsem. Falco, ta s tou značkou, ta už byla. To byla ta... Valvestino, myslím. To je zase úzké, že se tam sotva leze smart, no vidíš, a já tam musím narvat Subaru, no. Dvanáctý, jo. No, dejme tomu. Dejme tomu, tady to jsou to samý lidi, se kterýma se nemůžu nějak extra měřit, ale bylo to na dosah, takže dobrý. Ne, jedem. Network error, aha, výborně. Tak to jsem nechtěl úplně vidět. Že by. Snad. Máme další RZ tu.
Mě to teď nenačítá ani web, ajaj. Doufám, že to bude v pohodě všechno. Pro velký úspěch si dáme ještě jednou mlhu. Levá 4, nezeš, stop. Pravá 4, vynáší do pravá 6, utáhne 140. Levá mírná, utáhne 50. Pravá 5, stop. Pravá 6, drž se vpravo, levá 5, nezeš, 140. Levá mírná, 200. Levá mírná, 70. Pravá 6, přes horizont, 50. Levá 4, nezeš, 60. Pravá 5, utáhne, vynáší, 60. Pravá 6, utáhne, nezeš, dlouhá, 60. Ostrá brzda, levý vracák, 50. Levá mírná, 60. Pravá 1, nezeš, dlouhá, 70. Levá 2, utáhne, pravá mírná, 40. Levá 6, 50. Pravá 3, nezeš, zúží, vynáší. Levá 1, nezeš, poloviční, 80. No to snad ne. Já nevím jak. Vždycky je to nějak jako naknout. Dostalo několikrát teď, vždycky netrefím tu šířku. Pravá mírná, 50. Levá 6, 50. Pravá 6, nezeš, dlouhá, 50. Levá 4, nezeš, ostrá brzda. Do pravá 2, utáhne, nezeš, 100. Pravá 4, nezeš, 40. Levá mírná, 70. Ostrá brzda, levý vracák, 100. Pravá 1, nezeš, 30. Levá 4, dlouhá, 40. Pravá 1, nezeš, dlouhá. Pravá 6, 50. Levá 6, 40. Profil dolů, ostrá brzda, levý vracák, zúží, pravá 3, 40. Pravá 5, klikaté, 40, levá 4, nezeš, 40, pravá 3, zúží, 60. Levá 2, nezeš, pravá 3, zúží, vynáší, 160. Levá 3, utáhne, nezeš, do pravá 5. Levá 6, dlouhá, 30. Pravá 4, 180. Levá 2, utáhne, nezeš, 120. Pravá mírná, 100. Most, prodej, pravá 4, vynáší, 350. Ostrá brzda, pravý vracák, nezeš, 40. Levá 5, 80. Ostrá brzda, levý vracák, 120. Pravá 3, nezeš, vynáší, 60. Klikaté, pravá 3, do, most. Levá 2, utáhne, nezeš, do, pravý vracák, nezeš, 30. Levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, nezeš, 40. Levá 3, utáhne, nezeš, zúží, pravá 2, 70. Levá mírná, pravá mírná, 100. Levá mírná, do, pravá mírná, 50, levá 6, 120. Teď si dej hodně bacha, levá 4, 70, levá 3, 50, levá 5, 60. Pravá 3, nezeš, vynáší. Cíl.
No, škoda, že jsem tam sejmul ten jeden antikat. Mohla být celkem krásná jízda. A koukám, že tam bude nějaký problémek asi. No ty na Pikes Peak? No klidně. Jestli je dáš k dispozici, tak klidně. Já myslím, že tam to, možná už nějaký mám. Myslím si od tebe nebo to, ale určitě, to se vždycky hodí jako jo. Zase nějaký network error. Budeme zkoušet, no. Doufujeme, že mě to započítá aspoň ty výsledky. Rád to, že dobrý už. Jo, dáme si ještě 100 karedo, ještě v jednou. Budeme bloudit na Károvu. Koukám, je ta stránka je nějaká zpomalená. Mají to nějaký přetížený asi, no? Asi moc lidí. Asi všichni jedou Sim Rally Master dneska. By mě překonali. Kazili mi radost z toho, že jsem to jednou konečně dojel bez SSRka. Jedna, jeď. Levá mírná, stop. Levá 6, dlouhá. Levá 5, zúží, vynáší. Brzda do pravá 3, hodně utáhne. Levá 6, dlouhá. Levá 4, rozšíří, drž se uprostřed. Levá mírná, 60. Ne. A nevím, já jsem si asi blbě postavil monitor dneska, nebo já nevím. Ostrá brzda do pravá 4, utáhne. Levá 6, zúží, 60. Opatrně, retarder zleva, levá 3, 50. Je to možný? Levá 3, 50. Opatrně, do odboč, vidlička levá, zúží, ostrá brzda, do skok, kope, do pravý vracák. Pravá mírná, 50, ostrá brzda, levý vracák, pravá 3, neřeš. Levá 4, ostrá brzda, do levá 1, pravá 2, levá mírná, pravá 4, zúží. Levá 3, zúží, ostrá brzda, do pravý vracák, klikaté, pravá 2, zúží. Levá 3, neřeš, levá 4, ostrá brzda, do levý vracák, pravá 2, neřeš. Levá 4, zúží, pravá 4, levá 4, pravá 3, zúží, pravá 2, hodně utáhne, levá 4, rozšíří, 60.
brzda, jo, pravá 3, rozšíří, levá 5, dlouhá, levá 5, utáhne, ostrá brzda, pravá 2, zúží, vynáší, bacha, bacha, jo, levý vracák, dlouhá, pravá 3, utáhne, pravá mírná, dlouhá, opatrně, pravá 2, rozšíří, teď si dej hodně bacha, jo, levá 1, zúží, pravá 1, rozšíří, pravá 5, řízni, 80, ostrá brzda, jo, levý vracák, pravá 5, rozšíří, levá 6, rozšíří, pravá 4, zúží, prodej, levá 6, dlouhá, 120, pravá 6, rozšíří, ostrá brzda, jo, pravý vracák, kope, levá 5, opatrně, levý vracák, levá mírná, pravá 5, zúží, klikaté, do, levá 4, vynáší, pravá 5, rozšíří, 50, levá 6, zúží, ostrá brzda, pravý vracák, kope, 70, spomal, do, levá 2, zúží, do, pravá 2, neřeš, 40, ale kokot. Si splet zatáčku za jinou. Falko, zdravíme. Přes horizont, pravá 5, levá 6, pravá mírná. Přes horizont, levá 6, dlouhá, 80. Pravá 4, zúží, drž se uprostřed, levá 4, rozšíří, pravá 4, zúží, levá 5, 80, levá 4, vynáší, pravá 3, zúží, do, skok, pravá 6, 70, opatrně, kope, do, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 4, zúží, levá 5, dlouhá, 70, ostrá brzda, levá 2, pravá 2, pravá 5, zúží, pravá 5, klikaté, pravá 3, levá 3, hodně utáhne, levá 6, pravá 6, ostrá brzda, vidlička levá, zúží, do, pravá 3, levá 5, levá 5, pravá 5, zúží, přes horizont, cíl, a koukám, že tady má už asi nějaký SR-ka. Jo, Feroune, Falko, tak se mějte, mějte se krásně, užijte si práci a tak. Já se to pokusím dojet. Nemám online, zrovna jsem chtěl dojet LEG 6. Je zlý. Protože já jestli to nedojedu teď, to pravděpodobně nedojedu vůbec. No, očividně tam je nějaký problémek, no. Uvidíme, jestli se to chytne. Work error.
riskujeme to, no. Nic jiného nezbývá. Nemám kde jindy to odjet, no. Pervaldo, díky moc. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná. Pravá 5, kope, utáhne 3. Levá 5, bacha, kope, levá mírná. Pravá mírná, levá 6, 180, bacha, kope. Skáče pěkně. Levá mírná, 140. Levá 4, 160. Pravá 6, 80. Bacha, levý vracák, neřeš, pravá 6. Tohle je trošku bolestno na těch singlech. Nevidím to, dokud to nemám před sebou. Dva, přes horizont. Kope 70. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne 40. Levá 3, neřeš, konec utáhne 150. Pravá 5. Levá 4, utáhne 2, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne 2. Levá mírná. Pravá 4, dlouhá 120. Pravá mírná 160. Levá 2, klouže, kope 140. Bacha, levá 2, na šotolinu. Pravá mírná. Bacha, kope. Pravá 5, dlouhá, 180. Kope, levá 6, 80. Bacha, kope, do, levá 4, utáhne, zúží, pravá 4, neřeš. Bacha, kope, pravá mírná. Levá 4, 70. Levý vracák. Pravá mírná, 120. Pravý vracák. Levý vracák, rozšíří. Retarder zprava, klikaté, 300. Levá 6, řízí, kope, pravá mírná, 180. Levá 3, neřeš, utáhne, pravá 3, 100. Levá 2, pravá 5. Levá 6, bacha, kope, levá mírná, pravá mírná, levá 6, 200, bacha, kope, pravá 4, 100, levá mírná, 150, levá 4, 160, pravá 5, 100, bacha, levý vracák, pravá 6, 100. Aha. Já jsem něco nechal už. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Bacha, kope, 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 40. Levá 3, neřeš, utáhne 2, 200.
pravá 5, levá 4, utáhne 2, přes horizont, pravá 4, drž se vlevo, levá mírná, pravá mírná, bacha, drž se vpravo, 120, levá 5, do, pravá 5, 120, pravá mírná, cíl. To se mi to neukazuje splity. Ale to možná dobře pro mě. Tak zase budu proklikávat tady error. A to chytne zase. Vypadá trošku hůř ještě. Já to musím dojet. Dejte mi to, prosím. Mi nelíbí moc. To není dobrý. To není dobrý. Kdyby je na šestý pokus, ale dobrý, tak teď si to dáme asi znova. Ale pojď. Jako trvá to, ale většinou se to zatím ještě... Ne no, tak... Ten bike speed máme až na konci, že jo, jasně. Já ho tam hodím. Potom na rychlovku překopíruju od Valdy. Zakázalo, že mi to... Pak mi tam Volda neposílá nějaký vy.
Tak a teď se jenom najít, kam to nakopí. To tam. Tak lžičky jsou připravený na pík a teď si dáme Károvu, tam nechcem zabloudit, já vždycky ten konec mi tam vždycky dělá nějak problém, já to nechci. Tři, dva, jedna, jeď. Levá dva, dlouhá, dokola. Pravá dva, drž se vlevo. Pravá dva, do. Pravý vracák. Levá jedna, dlouhá, 120. Drž se vlevo. Pravá dva, drž se vlevo. Pravý vracák. Levá dva. Pravá tři, drž se vpravo, pravá jedna, řízni. Pravá dva, dlouhá. Pravá dva, dlouhá, 120. Levá tři, drž se vlevo. Pravý vracák, pravá tři. Levá dva, dlouhá, 120. Levá dva, dlouhá, 120. Drž se vlevo. Levá dva, 100. Drž se vlevo. Pravá dva. Pravá dva. No, tohle je přesně ono, tady to vždycky netrefí. Pak mě to hodí sem a jsem přesně před cílem. Cíl, dáme to ještě jednou. Drž se vlevo, jako jo, ale pak říká doprava, že jo. A mě to vždycky zmate, protože si myslím prostě, že se to jednou jede tak a jednou se to jede prostě z druhé strany, no. Pak přesně jsem tam zmatený v tu chvíli, jestli mám jít doleva nebo doprava. Já nevím, jestli jsou jakoby, jestli je víc verzí tohohle, nebo já nevím, nebo z čeho, ale z něčeho vždycky mi to tam prostě naskakuje, že mám jít doprava. A nevím. To není tím, že bych jakoby neslyšel teďko, že říkal drž se vlevo. Nic no, tak klasika no, prostě Károva, zabloudil jsem. Nic novýho.
3, 2, 1, jeď. Levá 2. Pravý vracák. Levá 3, do. Levý vracák. Do, pravá 3, dlouhá. Levá 1. Krátká, levá 3, do. Pravá 2, zúží, 50. Krátká, pravá 3, krátká, pravá 3, zúží, 60. Kope, do, pravá 3, krátká, levá 4, 50. Krátká, levá 5, opatrně, pravá 4, utáhne, 70. Levá 3, utáhne. Krátká, levá 4, do. Pravý vracák, krátká, pravá 5. Levá 5, pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, do, krátká, pravá 3, levá 4, dlouhá, konec, utáhne, do, krátká, pravá 4, 80, levý vracák, 60, krátká, pravá 3, do, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 4, poloviční, do, pravá 3, utáhne 1, levá 3, utáhne 1, poloviční. Krátká, pravá 4, levá 4, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, 100. Bacha, levá 1, pravá 1. Pravý vracák. Levá 1. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 6, 100. Krátká, levá 5, 70. Pravá 2, klikaté, krátká, levá 4, do. Krátká, pravá 3, zúží. Krátká, levá 3, do. Levý vracák, pravá 3, zúží. Krátká, levá 3, do, pravá 2, dlouhá, konec, utáhne, 2, do, levá 1, otevře, utáhne, do, pravá 2, 150. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec, utáhne, utáhne 2, zúží, do, levá 3, 70. Drž se vpravo, levá 3, pravá 3. Pravá 5, levá 2, do, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, do, pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, venku pozor, do, krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Ostrá brzda, do, levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zúží, 100. Pravý vracák, 60. Krátká, levá 5, pravá 4, do, kopeček, ostrá brzda, do, levý vracák, 80. Krátká, levá 5, do, krátká, pravá 4, 80, bacha, levá 6, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Pravá 6, 100. Levý vracák, 50, krátká, pravá 4, 60. Krátká, levá 3, zúží, pravá 5, dlouhá, konec, utáhne, utáhne 3, levá 6, 50.
přes horizont, do pravá 4, poloviční, levá 4, do levá 2, utáhne, do pravá 2, neřeš, pravá 2, 30, levá 1, krátká, pravá 3, krátká, pravá 4, 100, kopeček, 70, krátká, pravá 6, do levá 5, 120, krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, vynáší, 120, ostrá brzda, do pravá 2, levá 2, cíl. Tady jsou samý RZ-ty, co mi neukazují radši ty splity. Já to není RZ, ale tím blbnoucím Weber, no, vidíš, to mi nedošlo teď určitě úplně, ale to je logičtější vysvětlení. No, tak si zase počkáme chvilku. A nejsem poslední, jsem před Fairwoodem pořád, takže to je furt jako takový dílčí úspěch. Ale jinak teda za některé ty chyby bych si teda nalískal. A jako vím, že nejsem nejrychlejší a tak a nemám nějaký ambice tady bojovat v obednu nebo tak, ale některé ty prostě chyby jsou úplně, ale úplně zbytečné. A proto si dáme rally school, abych se naučil konečně něco z rally, tak si dám rally školu. Ta hra to prostě pozná, jo? Hele, ty vrať se do školy prostě. Jedeš jak idiot, vrať se do školy prostě, ať se to naučíš. Levá 2, pravá 2, 50, most 50, levá 4, pravá 2, utáhne 60, pravá 4, utáhne, zúží, levá 5, řízni, 120, levá 2, utáhne, přes horizont, 60, pravá 4, 60, levá 2, 200, opatrně, levá 2, na šotolinu, pravá 2, utáhne, poloviční. Ty vole, ne. Já zase jsem po zatáčku dopředu, já jsem si to myslel, ty vole. Levá 2, na šotolinu, pravá 2, utáhne, poloviční, skok, do, levá 5, krátká, pravá 3, 80. Levá 1, 120. Ne, já to vím, ale on mi tam, že on řekne tu levou a pak těsně předtím řekne ještě pravá a to už je ta další pravá, že jo. Skok, drž se uprostřed, zúží, opatrně. Pravá 6, 60. Kope, levá 5, utáhne, 70. Pravá 5, do, přes horizont, uvnitř pozor, 70. Levá 6, 180. A to jsou přesně ty levá chyby, jedna, o kterých 80, jsem mluvil, že jo. Pravá 3, 100. No, levá 1, debile, hlavně, že tady... Dáš. No nic, no. Jak jsem se toho moc nenaučil ve škole. Jestli je určitě chyba toho webu, jo? To, že mi vypadl ten motor, to je chyba toho webu. To všichni viděli, jo? Že mě to odpojilo. Podle mě.
Podle mě bych měl dostat restart teď. Co, chytne se to. No ty mám hotový už. Už tam jsou. Co jsem to teda tady to udělal. Já takže budu mít SR jenom za ten release cool. Mám tady teda. Ale aspoň že tak. Dva, nedal. Jedna, jeď. Levá dva. Já jsem to asi proklikal, nekouknul jsem se vůbec na počasí. To bude zase hezký. Levá tři, do, levý vracák. Do, pravá tři, dlouhá. Levá jedna. Krátká, levá tři, do. Pravá dva, zůží, dneska není nějak, vole, můj den, no. Krátká, já jsem to hlavně ani nechtěl, nechtěl krátká, jet teďko. Pravá tři, zůží, 60. Kope, do, pravá tři, krátká, levá čtyři, 50. Krátká, levá pět, opatrně, pravá čtyři, utáhne, 70. Levá tři, utáhne, krátká, levá čtyři, do. Pravý vracák. Krátká, pravá pět. Levá pět, pravá tři, utáhne, krátká, levá pět, do. Krátká, pravá tři, levá čtyři, dlouhá, konec, utáhne, do. Krátká, pravá čtyři, 80. Levý vracák, 60. Krátká, pravá tři, do, levá tři, pravá tři, utáhne, levá čtyři, poloviční, do, pravá tři, utáhne jedna, levá tři, utáhne jedna, poloviční. Krátká, pravá čtyři, levá čtyři, krátká, pravá tři, zůží, levá tři, stop. Bacha, levá jedna, pravá jedna. Pravý vracák. Levá jedna. Pravá dva, dlouhá, utáhne. Levá šest, stop. Krátká, levá pět, 70. Pravá dva, klikaté. Krátká, levá čtyři, do. Krátká, pravá tři, zůží, krátká, levá tři, do, levý vracák, pravá tři, zůží. Krátká, levá tři, do, pravá dva, dlouhá, konec, utáhne, dva, do, levá jedna, otevře, utáhne, do, pravá dva, 150. Krátká, levá tři, pravá čtyři, dlouhá, konec, utáhne, utáhne dva, zůží, do, levá tři, 70. Drž se vpravo, levá tři, pravá tři.
pravá 5, levá 2, do pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, do pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, venku pozor, do krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Ostrá brzda, do levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zúží, 100. Pravý vracák, 60. Krátká, levá 5, pravá 4, do kopeček, ostrá brzda, do levý vracák, 80. Krátká, levá 5, do krátká, pravá 4, 80, bacha, levá 6, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Pravá 6, 100. Levý vracák, 50. Krátká, pravá 4, 60, krátká, levá 3, zúží, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, utáhne 3, levá 6, 50. Přes horizont, do pravá 4, poloviční, levá 4, do levá 2, utáhne, do pravá 2, neřeš. Pravá 2, 30. Levá 1. Krátká, pravá 3. Krátká, pravá 4, 100. Kopeček, 70. Krátká, pravá 6, do levá 5, 120. Krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, vynáší, 120. Ostrá brzda, do pravá 2, levá 2, cíl. Pěkný, no. Reset vypadá, že je dole, no. Teďko tady načítám těžce jako na několikrát všechno, tak uvidíme. Uvidíme, možná pro mě, ale pro mě by bylo možná lepší, kdyby mi ty výsledky nenačetl. Že dělám strašný koniny teďko. Jsem si říkal, že budu fresh, jako de facto takhle jako po ránu v podstatě, a že to bude jako líp, no, a nějak se to úplně neosvědčilo zatím. Možná jsem prostě já nevím, noční člověk, no. Work error. Tak budeme čekat, no, budeme čekat, co to udělá. Ale teďko na stránkách teďku jsem, a teď jsem tam proklik a jde mi to. Načítá to pomalu, ale jde to. Nočník nebo člověk, hej, já už sám nevím, možná, že jsem i nočník, kdo ví v dnešní době.
Ale tady to nějak nekomunikuje. Něco je špatně. Ale web vidím. Píšou něco třeba. Nějaký problém nebo taky. Jo, píšou. No, teď už nejde ani do stránky. Já nemám čas jindy, já to jindy neodjedu, já prostě odjedu teď. Tak. Do 6 do večera, max. Tak už bude pozdě úplně. Šlapat chodník o víkendu, ne. Je pro mě budu říkat dřevo nebo tak něco. Ještě restart. A? Krok, pozor. Třeba už to opravil. Jeď. Levá 2, pravá 2, 50. Most 50. Levá 4, pravá 2, utáhne 60. Pravá 4, utáhne, zúží. Levá 5, řízí 120. Levá 2, utáhne. Přes horizont 60, pravá 4, 60, levá 2, 200, opatrně, levá 2, na šotolinu, pravá 2, utáhne, poloviční, skok do levá 5, krátká, pravá 3, 80. Levá 1, 120. Přes horizont, levá 6, dlouhá. Skok, drž se uprostřed, zúží, opatrně. Pravá 6, 60. Kope, levá 5, utáhne, 70, pravá 5, do, přes horizont, uvnitř pozor, 70, levá 6, 180, levá 1, 80, pravá 3, 100,
Levá 1, 200. Drž se uprostřed. Levá 5. Utáhne 2, na asfalt, 60. Most. Levá 4, pravá 2, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, 60. Levá 5, řízní, 120. Levá 2, utáhne, 100. Pravá 3, 70. Levá 2, utáhne, 250. Opatrně. Pravá 2, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, řízní, krátká, levá 3, pravá 2, most, levá 2, plus, pravá 3, dlouhá, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 100. Pravá 2, levá 2, most, pravá 2, cíl, dáme to ještě jednou. No vidíš, jenom 2 vteřiny zašlo, fol, ty prděl, nejlepší výsledek na světě. A to znamená, ale ty, to, že on to tam musel někde teda to, někde tady podělat. To je šance, Stando, to je šance. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 2, dlouhá, dokola. Pravá 2, drž se vlevo. Pravá 2, do. Pravá 2, do, pravý vracák. Levá 1, dlouhá, 120. Drž se vlevo. Pravá 2. Drž se vlevo, pravý vracák. Levá 2. Pravá 3, drž se vpravo, pravá 1, řízni. Pravá 2, dlouhá. Pravá 2, dlouhá, 120. Levá 3, drž se vlevo. Pravý vracák, pravá 3. Levá 2, dlouhá, 120. Levá 2, dlouhá, 120. Drž se vlevo. Levá 2, 100. Drž se vlevo, pravá 2, pravá 2, cíl, dáme to ještě jednou. No, tak jsem to taky jednou trefil.
Potom sudu si podruhý nemusel, no já jsem si nebyl úplně jistý. A mě to totiž, já jsem tam taky jezdil a vždycky jsem to tam někde jako říznul úplně právě před tím sudem a tam mě to vždycky, já nevím, jestli tam je nějaký divák jako blízko u toho nebo něco, a mě to tam prostě dalo červenou obrazovku. Tak jsem to radši objel. Třina sem, třina tam, to už mě stejně nějak jako neovlivní. Levá mírná. Pravá pět, kope, utáhne tři. Levá pět, bacha, kope, levá mírná. Pravá mírná, levá šest, 180, bacha, kope. Pravá čtyři. Levá mírná, 140. Levá čtyři, 160. Pravá 6, 80, bacha, levý vracák, neřeš, pravá 6. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Kope, 70. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, 40. Levá 3, neřeš, konec utáhne, 150. Pravá 5. Levá 4, utáhne 2, drž se vpravo. Pravá 3, utáhne 2. Utáhne 2. Levá mírná. Pravá 4, dlouhá, 120. Pravá mírná, 160. Levá 2, klouže, kope, 140. Bacha, levá 2, na šotolinu. Pravá mírná. Bacha, kope, kope. Pravá pět, dlouhá, 180. Kope, levá 6, 80. Bacha, kope, do, levá 4, utáhne, zúží, pravá 4, neřeš. Bacha, kope, pravá mírná. Levá 4, 70. Levý vracák. Pravá mírná, 120. Pravý vracák. Levý vracák, rozšíří. Retarder zprava, klikaté, 300. Levá 6, řízni, kope, pravá mírná, 180, levá 3, neřeš, utáhne, pravá 3, 100. Levá 2, pravá 5. Levá 6, bacha, kope, levá mírná, pravá mírná, levá 6, 200, bacha, kope. Pravá 4, 100. Levá mírná, 150. Levá 4, 160. Pravá 5, 100. Bacha, levý vracák, pravá 6, 100. Levá 3, utáhne. Pravá 3, utáhne 2, přes horizont. Bacha, kope, 60.
pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 40, levá 3, neřeš, utáhne 2, 200. Pravá 5, levá 4, utáhne 2, přes horizont. Pravá 4, drž se vlevo. Levá mírná. Pravá mírná, bacha, drž se vpravo, 120, levá 5, do, pravá 5, 120. Pravá mírná. Cíl. Co? Jsem dostal penaltu ještě, jo. Já si to pamatuju taky, akorát, že vždycky, jak se tam snažím někdy valit moc rychle, tak to prostě nedobrzdím a pak už prostě jedu i dorovně, no. No nic, tak si zkusíme ten Pikes Peak, no. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 4, 150. Pravá 2, poloviční, 70. Krátká, pravá 4, 80. Levá 3, utáhne, poloviční, 120. Levá 3, utáhne, 100. Pravá 2, poloviční. Pravá 3, utáhne. Levá 3, utáhne. Klikaté. Levá 3, utáhne. Pravá 3, 80. Ostrá brzda. Do. Levá 2, utáhne. Vynáší. Pravá 5, dlouhá. Konec, utáhne. Levá 3, utáhne. Pravá 3, dlouhá. Dokola. Utáhne. 70. Levá 3, neřeš, krátká, opatrně, levá 2, pravá 2, utáhne, dokola, 140. Levá 1, 70. Pravá 3. Pravá 5, utáhne, 150. Pravá 4, utáhne, neřeš, zúží, levá 4, ostrá brzda, levá 1, pravá 1, dokola, 80. Pravá 3, 140. Levá 4, dlouhá, utáhne, otevře, 300. Ostrá brzda, do, levá 1, bacha, na šotolinu, pravá 4, neřeš, 80, levá 3, 60, pravá 6, 80, levá 2, utáhne, ostrá brzda, pravý vracák, 70, pravá 5, 60, levá 3, neřeš, utáhne, vynáší, 120, krátká, pravá 4, neřeš, 100,
Ostrá brzda. Do. Pravá jedna. Poloviční. Do kola. 70. Levá jedna. Dlouhá. Levá dva. Dlouhá, dlouhá. Levá dva. Pravá dva. Neřeš. Levá tři. Utáhne. Pravý vracák, 120. Levá dva, neřeš, utáhne, otevře, vynáší, 120. Šišna se ťuknul. Krátká, pravá čtyři, neřeš, 160. Klikaté, 120. Bacha, bacha, ostrá brzda, levý vracák. Pravý vracák, klouže, 180. Klouže, pravda, no. Levá čtyři, dlouhá, otevře, utáhne, do, klikaté, ostrá brzda, pravá jedna, neřeš. Levá čtyři, poloviční, 100. Opatrně, do, pravá tři, dlouhá, utáhne dva, vynáší, pravá jedna, 70. Neřeš, do, levá jedna, dlouhá, do kola. Klikaté. Pravá dva. Krátká, levá tři, neřeš, krátká, pravá čtyři, 140. Ostrá brzda, pravý vracák. Levá dva, dlouhá, dokola, utáhne, neřeš, vynáší. Klikaté. Pravá tři, 70. Levá tři, neřeš, zúží, pravá dva, potom na asfalt, 300. Drž se vlevo, 100. Pravá dva, 70. Jak kdyby to auto nejelo normálně. Brzda, do, levá jedna, dlouhá, utáhne. Pravá čtyři, dlouhá, 100. Pravá tři, utáhne. Krátká, levá čtyři, ostrá brzda, levá dva, utáhne. Krátká, levá pět, nevypouštěj, pravá čtyři, utáhne, poloviční, pravá pět, hodně dlouhá, utáhne čtyři, 70. Ostrá brzda, do, pravý vracák. Levá čtyři, levá čtyři, poloviční, 60. Levá dva, poloviční, 300. Klikaté, 30. Pravá tři, neřeš, pravá tři. Ostrá brzda, do, levý vracák, 100. Krátká, levá tři, pravý vracák, dlouhá, 50. Pravá 6, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne, ostrá brzda, do, levý vracák, 60. Pravá 3, utáhne, 150. Pravá pět, utáhne, 160. Ostrá brzda, do, pravý vracák, 180.
levá 5, 120. Ostrá brzda, jo, levý vracák. Pravá 4, poloviční, 100. Pravý vracák. Levá 4, dlouhá, bacha bacha, utáhne 2, vynáší, 70. Pravá 4, neřeš, 120. Krátká, levá 4, ostrá brzda, levý vracák, 60. Pravá 6, 70. Pravý vracák. Levá 3, dlouhá, utáhne, rychlá, 140. Pravá 4, neřeš, 250. Levá 3, dlouhá, 160. Levá 4, 100. Levá 6, 100. Bacha, bacha, pravá 1, 150. Pravá 6, 180. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, rychlá, 140. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, venku pozor, 150. Ostrá brzda, jo, levá 1, dlouhá, dokola, vynáší, 180. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, rychlá, 200. Pravá 3, utáhne, poloviční, 250. Ostrá brzda, pravý vracák, 70. Levá 3, 100. Levá 1, neřeš, vynáší. Pravá 3, neřeš, 70. Ostrá brzda, jo, levý vracák, neřeš, 80. Pravá 1, utáhne, 100. Pravá 4, neřeš, utáhne, 100. Krátká, levá 4, 150. Pravá 5, neřeš, zúží, 400. Opatrně. Ostrá brzda, jo, levá 2, neřeš, vynáší, krátká, levá 4. Klikaté, 180. Opatrně, ostrá brzda, jo, levý vracák, klame, 40. Pravá 6. Levá 5, neřeš, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 140. Ostrá brzda, jo, pravý vracák. Levá 3, hodně dlouhá. Utáhne 2. Cíl, dáme to ještě jednou. Cíl, paráda. No a teďka. Power stage. A máme vlastně za power stage vůbec. Del Salento. Protože nevím, která to je ani. Celá 9.
Uvidíme, jak to dopadne. Jedeš do brutální kopce, jo jo, jasný, no, ale mně přišlo, že to nejede ani z kopce tam, v těch úsecích. Která to je? Ale se nepodívám. Na to. Tři, dva, jedna, jeď. Rovně, 60, pravá dva, řízni, ostrá brzda, levý vracák, pravá 4, dlouhá, 50. Levá dva, řízni, vynáší, pravá 3. Levá dva, utáhne, pravá 3, utáhne. Levá dva, vynáší. Pravá 5, dlouhá. Pravá 5, 80. Levá 5, 30, ostrá brzda. Pravá 3, 250. Pravá 6, dlouhá, utáhne, 70, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, 50. Pravá 6, dlouhá, krátká, pravá 3, vynáší, 70, levá 5, 50, levá 5, dlouhá, lehce řízní, krátká, levá 4, 250. Ostrá brzda, levá 2, drž se uvnitř, odboč, pravá 1, neřeš, pravá 4. Klikaté, levá 4, kope, pravá 2, utáhne, 120. Ostrá brzda, levá 1, utáhne, zúží, krátká, pravá 3, 50. Levá 4, řízni, levá 6. Pravá 4, ostrá brzda, odboč, pravá 2, neřeš, 250. Levá 5, dlouhá, ostrá brzda, odboč, pravá 1, 400. Krátká, levá 5, klikaté, pravá 6, 140, bacha bacha, levá 5, utáhne, dlouhá, 30, ostrá brzda, levá 2, zúží, neřeš. Cíl, dáme to ještě jednou. Je stejno, nevíme tomu. Bodíky z toho nebudou, ale... Aspoň jsem to nikdy nerozbil tady na konci. No. Výsledek nic moc. Samozřejmě je tam jedno SR-ko. Což jako zamrzí, ale bohužel. Moje blbost. No, ještě je tam někdo za mnou aspoň, takže. Nejsem poslední, tak je to dobrý. No. Body z toho asi nevidím. By to musel někdo hodně těžce jako podělat ten zbytek a... Hold. Ne, vždycky se daří, no. Zase se mi vydařil ten šnek třeba celkem teďko, no. Mám výkony takový jako noc a den teďko, no, bych řekl. No, kolik máme hodin? Ty prdě mám 3 hodiny. A bude se ještě to VRCčko, ale nestihnu. Nic, no to není priorita. Tak jo, hele, tak já se s váma rozloučím. Dneska to za moc nestálo.
A uvidíme se zase někdy příště u nějaký lepší rally, nebo lepší rally, u lepšího výkonu spíš. Rally byla úplně v pohodě, ale moje výkony nebyly úplně v pohodě. Takže se mějte krásně a někdy zase čau.